Náš seriál v Loskutákovi se zaměřil na psy podle velikosti v těch posledních dílech. A teď jsou na řadě velká psí plemena, jako je třeba naše Kvilda. Je to tak, Petře? Je to tak. A jací psi tam ještě patří? Tak obecně by se dalo říct, že se jedná o pejsky, kteří přesáhnou nějakých 25 kg váhy. Samozřejmě sem nepatří pejsci, kteří mají nějakou nadváhu, to znamená menší plemena, kteří nejsou úplně v kondici. Obecně zase by se dalo říct, že se jedná o velice mírumilovná a láskyplná plemena a často bývají označováni jako něžní obři. Pro koho jsou vhodní takový něžní obři? Často se právě pořizují z toho důvodu, že jsou opravdu krásní, ale taky jsou velice dobrý pracanti. Mm. To znamená, že se využívají u různých složek, jak ozbrojených, jako je třeba armáda nebo policie. Dále se používají při záchranářských činnostech, takže to jsou pejsci, kteří opravdu jsou velcí pracanti a jsou velice dobře cvičitelní. A jsou lepší hlídači než střední psi? Určitě, je to samozřejmě dáno i tím, že to jsou velcí psi a zároveň byli k tomu i vlastně vycvičení a vyšlechtění. Pojďme zmínit jednotlivá psí plemena. Tady máme německého ovčáka. Ano. Takže německý ovčák, naše Kvilda, naše průvodkyně, tak jedná se o snad jedno z nejčastějších, ale nejznámějších plemen psů. Právě zrovna toto plemeno bývá hojně využíváno právě v té armádě nebo policii nebo při záchranářských činnostech. A jedná se o pejska, který opravdu je aktivní, má rád lidi, má rád rodinu, naše vlastně svoje zázemí. A zároveň je to pejsek, který ale potřebuje pevnější ruku a potřebuje právě vést. To znamená, že je hodně aktivní a tento pejsek by se nudil, kdyby neměl tu správnou aktivitu. A právě že vhodná aktivita nemusí být právě jenom třeba taková ta činnost, co se týče v rámci toho těch jednotlivých složek, ale třeba i nějaká sportovní kinologie a podobně. Vy máte co za psa? Tak já mám krásného ohaře, je to německý krátkosrstý ohař a je to zástupce loveckého plemene. Jedná se opravdu o krásného psa, který je velice inteligentní, to znamená, že zvládá i hodně náročný výcvik. Takže tento pes je právě vhodný jako donašeč, zvěře a podobně, takže je hodně impulzivní, je kráka chytrý a hodí se samozřejmě i do rodiny. To bychom měli, ale jak jsem tak poslouchala, dvě německá plemena. Co dalšího tam máte? Tak máme tady ještě potom zástupce jednoho, kterého si dneska ukážeme. A jedná se o maďarského krátkosrstého ohaře, neboli maďarská vyžla. A jedná se o pejska, který vlastně je původem z střední Evropy. A tento pejsek zase patří mezi lovecká plemena. Je opravdu krásný, elegantní a je vlastně typický, že má menší hlavu, má vlastně krásné nasvalené nohy a takovou typickou červeno-hnědou barvu srsti. Takže to je opravdu taky krásný pejsek, který třeba miluje vodu, takže to je úplně ideální. My už jsme to trošku nakousli, že u takových psů je důležitý výcvik. Jak je správně cvičit, kdy s tím začít? Tak ano, tam jde o to, že u toho pejska samozřejmě musíme počkat, až ten pejsek dospěje k tomu psychicky. Ano. Pak ještě, co je velice důležité, tak u toho pejska musíme dodržovat vlastně to, aby jsme mu dávali velice kvalitní výživu a to po celou dobu jeho života. To znamená, že ten pejsek má opravdu velké nároky, protože je potřeba, aby nejdříve narostl a potom aby se nasvalil, takže určitě nepřekrmujeme. Takže důležité je mu dát pohybu tak akorát, ne moc, aby nebyl přetěžován a zároveň nemá být překrmován. Když jsme zmínili ten pohyb, tak na to mě se napojuje problém s klouby. Mívají často problémy s klouby takový velký psi? Plemen, ano, u těch velkých plemen to tak bývá. Je to z toho důvodu, že se jedná opravdu o velké psy, kteří jsou těžcí, jsou velcí a tím pádem ten nápor na tu kosu tam je mnohem větší. Takže ideální ideálně právě aktivita spojená třeba s tím pohybem, protože tento pejsek pohyb potřebuje, ale zároveň nesmíme ty pejsky přetěžovat. Takže zase můžeme samozřejmě s nimi běhat, postupně začneme, když ten pejsek vyroste, můžeme zvyšovat aktivitu, pak třeba ideálně třeba plavání. Jo, to je třeba vhodné i pro starší psy nebo třeba i psy s nadváhou, protože to posiluje nejen ten svalový systém, ale třeba srdce, plíce, celkově vlastně i ty klouby, které třeba mohou dělat problémy, tak to je ideální aktivita. A co péče o jejich zdraví, jak by měla vypadat? Jsou to velká plemena, takže tam musíme brát ohled na to, že tento pejsek bude potřebovat veterinární péči stejně jako ty ostatní, ale může vycházet cenově dráž, stejně jako třeba jejich výživa. Jo? Takže na to musíme dát, nebo na to se musíme uvědomit, jinak je to vlastně stejná péče jako ostatní plemena menší. Petře, co bychom všechno měli zvážit, než si pořídíme takhle velkého psa? A pokud tento pejsek opravdu nebude zvládnutý, nebude mít dostatečnou právě tu socializaci, výcvik a výchovu, tak je to velký pes, tak si můžeme zadělat na velké problémy. Je to opravdu rozdílný, když nám zatáhne čivava, nebo když nám zatáhne velký ovčák nebo ohař. To je pravda. Děkuji moc za rady a příště náš psí seriál pokračuje.